Bad Reichenhall. Stopnout se nám nic nepodařilo, asi nejsme dost sexy nebo co. A ještě bychom si měli natočit naše boty, hlavně Jiříkovi, který teda myslím, že nejpozději z úterý poznají, co je to průtokový ohřívač. No jen sláte, že se moc nesmí, podívej se na svoje. Když ty moje asi nebudou o nic lepší, každopádně teďka je to... Budeme čvachtat spolu. Jinak každopádně teďka je to hodně komfortní, ale obávám se, že časem to bude docela peklo. Takže dobré ráno, ještě jednou. Tak jsme se tady vychrápali v té dolině, někde za tím Hinteze. A mají tady docela agresivní lišky, protože liška Jiříkovi prokousla spacák a mě řafla do nohy v noci, asi o 12:30, tak to bylo docela vtipný a docela nám to zpestřilo tu noc. No. Bez té karimatky jsem se taky nějak extra nevyspal, ale Jiřík si dobře uspal vedle kravského hovna, tak mu se spalo v Poznání líp, no. No, měl jsem to i za aromatem. No, tak. Takže dobré ráno z Hinterglemu. My jsme tady vychrápali v té chatě suprové, kde nikdo nebyl kromě domácích a nás. A večer jsme si dali slušnou večeři. Jiřík trošku byl s Grestlem nespokojen, ale já jsem učinil lepší volbu a dostal jsem burgera s hranolkama, tak to bylo lepší trošku. Ráno trošku chcelo, ale teď to přestalo je kosa, ale počasí myslím, řekl bych ještě na předpověď slušný teďka. Bude hůř. Bude hůř, no. A dneska zkusíme dát dojít až na ten Kryml. Bylo ještě něco zajímavého včera? Asi nic, ještě ponorka nepropukla naplno, ale no. Náznaky už jsou. Za chvilku to bude.
Takže dobré ráno. Vyrážíme do další etapy. Dneska jsme chrápali tady v Townhouseu v údolí Kryml. Ráno vypadalo počasí dobře, ale se nám to zase skurvilo, tam přišel nějaký mrak, tak už mírně poprchává, ale zatím to není tak hrozný. Podle předpovědi ještě mají větší sračky přijít a dneska snad to bude jenom tak honit a nebude z toho žádný větší drama, no. Jiřík už šlape dopředu. Tady kousek. A máš tomu co říct? Zase zmokáme. Říkal jsem, že zatím to není tak hrozný, že doufám, že jsou to jenom takový gesta, ty vole. Ano. Že to nebude žádný větší drama, no. Dneska super vrcholové prémie dneska. Dneska máme prémie 2,6, pak zpátky do 1600 a pak 2,9, když to půjde. To znamená, že bychom měli dneska našlapat do kopce 2300 metrů, tak to myslím, že by mohlo... krásné. To bude, myslím, hezká etapa, no. Ne tak dlouhá, ale budou zase vrcholové prémie. Jedna první kategorie a jedna super těžké kategorie. Takový, to je za dvojitý bodování. 2,9. Takže jdem do hry. Nejtěžší etapa, velmi těžká etapa dneska. Zatím to byla rovina, přijeli jsme do Alp. Jo, teď se ukážou morální kvality závodníků. Col de Isermann a Col de Telegraph. Tak. Jaký teda zážitky dneska, co ti omrzlo všecko? Omrzlo ani ne, já jsem neomrzl, ale první byla kurev. Ale kurev, jak dlouho ne. Čekaj na ten bivák nikde, co? No, bivák nikde, co museli dál, no. Ale ani vítr, ani déšť nenastal. Zas na druhou stranu víme, že se v běžeckých botech chodí ve vysokých horách po ledu a mezi skalama. Není problém. Je to dlouho vedlo. Tak Jiříku, tak dopadlo to teda tak, že tady s Jiříkem teďka jsme pracovníky. Jsme pracovníky na přechodu Alp.
Takže tady na téhle stravu tady stavíme Klára Hitek, kterou vybudovala Klára a Prokop Racenec z Prahy v roce 1882. A hezky nám nasněžilo a je to jako doma. Vodička jak je pixená a je to v richtig. Seid ihr gestern mit GPS gegangen? No, keine. Nur Landkarte. Nur Landkarte. Ui. Jak se ti pracuje, Jiříku? Nádherně. Pod dozorem rakouských pracovníků. Práce osvobozuje. Co? Too cold, drop below at night. We still go outside, yeah, we still go outside. Too cold, we will not relax in just another way. Saying you're getting old, we're getting old, you're getting old. City shuts down. Yes, everybody still hanging around. Ah, yes, everybody still not warm. Yes, too cold. Still refuse our homes. Still refuse our homes. Relaxing just another way for saying you're getting old. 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 The city shuts down. Still hanging around. Our homes and old, we're getting old, you're getting old, we're getting old. Tak právě opouštíme Rakousko a míříme do Itálie. A jdeme do Jižního Tyrolska. Tyhle, sláte, tyhle, Dolomity. No, máme tady kurva Dolomity. Po 200 kilometrech nebo kolika. Ty vole. Tahle kombinace, kdy je sprchovací kabina hned vedle toho sena na té půdě dost hruba. Well, it's time to start the show. Lost my heart and lost my soul. Now it's time that you all know. Lost
my mind and lost my goal. Not giving in. I'm not giving in. I'm not giving in. Ooh, I'm not giving in. Yeah. Waste my time, which makes things worse. Lost in my love is cursed. Trying to make these things feel right. Let's start this over this time. Oh, I'm not giving it. Not giving in. Never tell you no. Not giving in. Not this time. Not gonna give it in. I'm gonna be stronger. I'm not giving in. This time I'm gonna be stronger. No, not giving in. No.